Ahoj děti, strana nadepsaná dítíní jedna je zakončena pátým cvičením. A toto cvičení, ano, vypracujte samostatně. Prosím, přerušte video, vraťte se po samostatné práci a porovnáme řešení. Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti a vyber. Takže Tady ta věta zní: Poře se pluje. Podíváme se a vybíráme. Perník, párník. No tak, tohle to je určitě parník. žádný perník. Tak, jdeme do druhé věty. To je moje. No to asi někdo říká. A co to je jeho? rodina, hodina. No tak, tato skupinka je rodina. Takže moje řešení, po řece pluje parník, to je moje rodina. Kontrola, svítí to zeleně a vy to máte? Taky tak, výborně, zvládli jste samostatně páté cvičení. Gratulace.